Vítám vás u mého 5. tutoriálu na CryEngine. Dnes si hru trochu oživíme. Přidáme startovní cutscénu a pohrajeme si trošku s ambientním zvukem. Takže se pustíme do toho. Cutscénu startovní si můžeme dát buď to třeba průlet kolem ostrova, případně něco trošku běžnějšího. Na tom nezáleží, je to jenom tutoriál, takže vám to ukážu jak. Tudíž musíte dát View, Open View Pane a tady dát Track View. Otevře se vám takovéto okno, který si dám trošku níž. Otevře se vám takovéto okno a tady si vlastně tady všechno. Tady budete pracovat jako ve video editoru. Tudíž si musíte dát Add Sequence a nazveme si ji Start. Třeba. Teď konci tady dáme Edit Sequence a nastavíme si tady další věci, takže autostart, aby se nám spustila i hned po spuštění hry. Takže autostart a pak si dáme Disable Player, jako aby tam nebyl ten hráč. Pak zakážeme HUD, jakoby tady ten Energy Bar a tak podobně. A pak už to jsou jenom takové věci. Navrh. Tady nejsou nezbytně nutný. Pak tady v tom polísku můžete dát vlastně, jestli chcete tu cutscénu mít vlastně jenom jednou a pak se vrátit do hry, respektive spawnu na spawn point. Pak constant, to netuším co je, to myslím, že je, že po uplynutí toho času se to bude držet vlastně na konci a loop je, že se bude neustále opakovat. A pak je tady timing, který nám dává vlastně začátek a konec. Za jak dlouho se má spustit a kdy má skončit. Takhle to bude vlastně, i hned po spuštění se to spustí a pak 10 vteřin, máte 10 vteřin na to, aby se do té scény dali co chcete, ale to se dá všechno změnit až potom. Tak teď si musíte přidat Director's Scene, Director's Note, takže to přidáte. Jinak udělal jsem to tím, že jsem vlastně pravým tlačítkem myši cvaknul na start. A to jsem tady otevřelo kamera. Tam si vložíte kameru, kterou budete chtít použít na tu cutscénu, takže řekněme, že si vytvoříme třeba tady někde, tudíž musíte dát v roll-up baru pod Objects Misc kamera a vložit ji někam na scénu. Já bych to viděl, že třeba nějak takhle, pak s ní otočím takhle to auto. A pokud se chcete podívat vlastně, jak to bude vypadat přímo z pohledu té kamery, tak stačí mít cvaknout to na tu kameru, pak dá display, switch kamera a selected camera object. Cvak, takže takhle to bude vypadat. A teď musíte tu kameru vlastně se tedy vybrat, aby se používala po celou dobu, nebo nemusíte po celou dobu, na tom nezáleží, ale já jo, já chci po celou dobu, takže tedy jsem si vlastně double klikem v té kameře vytvořil klíčový snímek, respektive takový bod, od kterého vlastně tam bude ta kamera neustále, tudíž na to cvaknu sem a vyberu si kamera 1, což je vlastně ta kamera, přes kterou teď jsem. Potom tohle by bylo trošku divný, kdyby 10 vteřin tam byl takovýhle záběr, takže řekněme, že tam bude člověk, který nastoupí do auta a to by možná, že i stačilo. Nastoupí do auta a to auto následně vybuchne. Takže si cvakneme na to auto a dáme si Add Selected Note a nám to tady přidá to auto. Pak si přidáme nějakého toho člověka a vlastně veškerý objekty pro tu cutscénu by měly být v Geom Entity ty použitelný, protože vlastně mají nastavený různý věci, které se pak tady dají nastavit. Takže dáme Characters, Human, SDK Player, cvak. Tak, tady ho máme. Dáme ho takhle k tomu autu a otočíme ho. Tak, já si to zase vrátím na defaultní kameru a podívám se, jak je vedle toho auta. Pěkně špatně. A taky si vypnu Snap to Grid a snap angle, abych ho mohl otáčet vlastně plynule, tak jak se mi zlíbí. A posunu ho někam blíž k těm dveřím.
Tak jo. A teď ještě vložím tady toho člověka, tudíž add selected node. A my chceme vlastně, aby to auto otevřelo dveře samo v podstatě. Zřekněme od jedné vteřiny. Že tady dáme event. Event ne, animation. A je to, jsou to levé dveře, přední enter. Tudíž jakmile to spustíme, což můžeme zkusit, že si vlastně cvakneme sem na začátek a dáme play, tak se nám otevřou dveře a pak se zavřou. Tak, teď dáme stop. A teď potřebujeme toho člověka, teda aby taky si udělal tu animaci, která bude souviset s těma dveřma. Bylo by dobrý asi ve stejný čas jako ty dveře, takže tady. A nevím, jestli to je i v event, to vždycky není. Takže dáme animation a tady máte spoustu animací, který vlastně může ten charakter udělat. My potřebujeme najít vlastně to auto, což je nějaký hh něco. Takže tady. Passenger 01 enter. A teď nám to udělá tu animaci. Samozřejmě, že to nebude synchronní, nebo je to rad pěkně, protože ta postava je tak trošku někde jinde. Takže to zkusíme. Aha. Tak teď nevím, jestli kde je ten problém. Ještě to musím vycvakat zase. Teď tam sedí teda trošku nějak úplně jinak, než bych si představoval. Tož když je v téhle poloze, tak ho s tím otočíme a dáme ho vlastně do toho auta tak, jak bychom chtěli. Což je nějak... Ještě si zpomalím kameru, to si tady můžete nastavit rychlost kamery. Nebo cvaknout si tady na ty předvolby. Ještě ho trošku posunu dopředu. Tak jo. To by asi tak bylo. A teď můžeme zkusit, jak bude vypadat ta animace. No. Že si s tím trošku posunu dozadu sice. Pak nebude držet volant, ale co se dá dělat. Lepší, aby nedržel volant, než aby procházel dveřma. Cvak. A je to. Takže tady máme animaci, že nastoupí do auta. Pak... Stop. Jupič. Pak vlastně by teoreticky bylo dobrý, kdyby tam byla nějaká pauza. Ta animace nevím, jak dlouho teď trvá, to se ještě podívám. Teď už sedí v autě, takže 3 vteřiny, takže trvá 2 vteřiny. A řekněme, že od 4. vteřiny, tak tam bude particle effect, který se udělá, tudíž výbuch, a to auto se změní na zničený. Což nevím, jestli je v tom eventu, když si ne, tak to musím udělat jinak. Co stane, tam hit? Jak to bude vypadat? Co se stane s tím? Vůbec nic. Shit. Tak jo. Teď jsem něco... A sakra. Když takhle si omylem smažete něco, tak se opět stačí zase jenom ty tlačítka a ono se nám to všechno krásně vrátí. Tak. A teď teda musíme vymyslet něco jiného. Tudíž, když to auto má bouchnout, tak by asi bylo dobrý, aby vypadalo zničeně, aby tam nebyl jenom výbuch a to auto zůstalo takhle stát. Tudíž já bych udělal to, že ve 4 vteřinách to auto zmizí. Jestli to tady je. To je právě ono, že jsme nepoužili teď z Geom Entity na to auto. To je právě ten problém. Aha, takže já ho smažu. A vložím tam to auto z Geom Entity. A teď se zase musím postavit tak, jak bylo předtím. Vzhledem k animaci. Vůbec netuším. Možná, že nějak takhle to zkusíme. No, šlo by to, ale musí tam být ta animace. Když tady to auto už tam není, to už jsme smazali, takže ho deletneme a vložíme tohle auto. Tak. A to auto musí mít stejnou animaci jako předtím, na 1 vteřině. Door left front, enter, cvak, teď to vyzkoušíme. No, ještě
No a to já to nechám, nebudu se s tím dokonce vymazlovat. Takže co chceme? My chceme, aby vlastně ve čtvrtý vteřině, aby to auto zmizelo a nahradilo se autem zničeným. Tudíž dáme event a dáme hide. A teď si tam vložíme ještě tohleto auto, damaged. A musíme tohle dát pryč. A bylo by dobrý ho tam dát tak nějak skrz to. To by bylo tak trošku dobře. Řekněme, že nějak takhle. A přidáme ho tam. A my zase chceme, aby tady to zničené auto bylo, aby bylo neviditelné vlastně od začátku, aby tam nepřekáželo. Takže to dáme event a hide. A jakmile se skryje tohleto hezký auto nezničený, tak aby se tady to zobrazilo. Takže tam dáme unhide. A je to. Tudíž teď konc. To bude vypadat nějak takhle. Nastoupí. A to auto se změní. Samozřejmě, že tam ještě přidáme ten výbuch. Ale teď mě tak napadlo, že to je trošku... trošku divný. Že zmizelo nám to auto. Že on tady je vlastně hide. Ale my ho tam chceme zpátky. Toto už se nezobrazí. Takže musíme dát zase unhide tady, na začátek toho auta, toho nerozbitýho, protože jinak nebude vidět. Takže teď dáme stopy z... jo. Takže fajn. A teď teda by to chtělo nějaký ten výbuch. Takže si dáme entity, to by to vždycky mohlo být v environment, aha, ale není, takže dáme, jo, particle a particle effect a dáme si ho někam k tomu autu, někam sem, trošku níž, do auta a přidáme si ho do naší scény, jako particle effect a to bude mít event od začátku, že nebude, že bude disable a jakmile to auto se změní, takže bude enable. Tak bude spawn, že se tam vlastně zobrazí. Když to je vlastně blbost, takže dáme enable. A na konci té scény to dám, konec scény by mohl být trošku někde jinde, řekněme na 7 vteřinách. Tak dáme kill, aby se úplně prostě dal pryč. To už to neoxidoval. A teď tomu particle efektu musíme dát nějaký particle efekt, tudíž tady v rollup baru se podíváme, co máme v entity properties, tady máme particle efekt, takže cvakneme sem, otevře nám to takovýhle okno, teď cvakneme na load library a dáme si explosions. Tak a teď se podíváme na nějaký pěkný expoze, takže C4 explosion. Můžeme zkusit případně... případně Jeep Explosion. Jo, to by možná šlo. Takže když máme takhle vybranou tu expozi, tak dáme tady tu šipku. A je tam. Tak, a teď naše scéna bude vypadat mnohem líp. Můžeme zkusit teda se spawnout a měla by se spustit automaticky a dáme ještě, aby skončila po 7 vteřinách místo těch 10. Tak. A teď dám Ctrl G a uvidíme cutscénu. Jo. Takže nastoupí do auta. Auto vybouchne a změní se v tohleto zničený, který už tam zůstane. Vtipný je, že ten člověk teda nezmizel, tudíž musíme nastavit ještě tomu člověku, aby zmizel na konci. To bylo trošku divný. Teď nevím, co to bylo za entitu. Jednička. To si ještě tak můžete přejmenovat, aby vás to nepletlo. Dám, že třeba jak tady ten výbuch, tak to je 4, takže... v tu chvíli zmizí i ten člověk. No. Remove. Tak jo.
Takže nějak takhle by to vypadalo. Ještě můžeš to posunout tu kameru tak nějak blíž k tomu. Případně může být ta kamera taky rozanimovaná. To můžu taky udělat. A proč ne, tak to udělám. Teď sem ještě vložím kameru jako objekt. Takže bude někde tady. Tady je kamera. A tady vidíte position a rotation. Takže řekněme, že ta kamera se bude furt přibližovat. Tudíž ji dáme co nejdál to jde. Nebo co nejdál ne, tak nějak normálně. Řekněme, že takhle. A teď dáme tady bod. Teď tam zůstane a pak chceme, aby u těch čtyřech vteřin, kdy to bouchne, tak aby byla ta kamera prostě blízko tak, jak chceme. Tudíž zmáčkneme tady to, record. A teď, když máme označený tady ten bod, tak s ním. My ho označený ale nemáme teď konc. Musíme ho označit. Respektive na to najít. Jo, když najdete vlastně na ten bod, když najdete na ten bod, tak pak to stačí takhle posunout. A ta kamera se vlastně přiblíží v té animaci po dobu těch 4 vteřin, jak vidíte. Tudíž můžeme se zase dostat do hry a uvidíme, jak bude ta kamera rozanimovaná, tudíž CTRL-G. Ups. Vidíme, že tam ta kamera sice je, ale máme aktivovaného hráče na té kamere. Takže edit sequence a tady je disable player, tak to je trošku divný teď konc. Tak jo, teď konc, jak je tam ta chyba, že vlastně se spustí ta cutscéna, takže tam je ten hráč, tak si vytvoříme jednoduchý flow graph, který nám to spraví. A zandáme to přímo do toho, který už tady máme na to spawn pointu vytvořené, takže cvakneme pravým tlačítkem myši na spawn point, dáme flow graphs a dáme ten náš. A teď máme, že jakmile se hra spustí, tak okamžitě nás to spawne, že my chceme, aby nás to spawnulo za 7 vteřin, jakmile skončí ta cutscéna. Tudíž pravým tlačítkem myši někam jinam a dáme add node time a dáme delay. To je vlastně zpoždění. Tady to je ve vteřinách, tam si nastavíme 7. A teď tady ty smažeme. Aha. Remove. Musím se chvilku na to tlačítko tady, respektive na to kolečko. A teď, jakmile se hra zapne, tak se to 7 vteřin zpozdí, než nás to spawne a než se zapne spawn point. Čiže takhle to funguje, vlastně se ten hráč tam vytvoří až za 7 vteřin, přesně po skončení cutscény, tudíž save. Jako game start to přepíšeme. Myslím, že to se ani teda ukládat není potřeba. Takže to zavřeme a dáme Ctrl G a uvidíme, co to udělá. Jo, vidíte, že hráč už tady není. Bum, a je to tam. Tak nás to spomnulo sem a je to paráda. Teď to funguje tak, jak má. Ještě teda tady ten nám nějakým způsobem zmizel. Tady se na něj cvakneme. A dáme si clear state. A on se nám tam zase zobrazí. A ještě to tady musíme teda opravit, aby nemizel, protože vlastně zmizí a pak tady zase není. Tudíž se pak musí zase zobrazit na začátku té cutscény event. Unhide a tady na konci dám teda jenom hide. Tak jo, takže teď máme cutscénu vytvořenou tak, jak má být. Takže CTRL-G. Kamera. Boom. A spawn. Tak jo. Já jsem si říkal, že si pohrajeme i se zvukem. Nicméně více se nám do tohohle dílu nevejde, mně by se to pak nevešlo na YouTube, ta velikost videa, případně by to bylo v nízkém rozlišení nebo v nízké kvalitě. Takže mě uslyšíte příště a pohrajeme se zvukem. Ahoj.